Čusík, ještě před videjkem vám chci říct, že do 30. listopadu máme na e-shopu slevy, jak na moje trička, tak i na Vendovi všechny produkty. Určitě toto využijte a kdo chce hlavně moje tričko, tak co nejdřív, protože sklady se nám trošku zmenšují. E-shop najdete v popisku videjka a teď si už užijte videjko. Ahoj, já jsem Maka, vítám dneska se u Simíku, dneska tady máme kouzlo. A dneska mám v plánu, že bychom zkusili se pokusit o Mimčo. Jinak takhle ještě na začátku, že asi se na to bude koukat víc lidí jako na začátku než na konec, tak chci říct, že asi pravděpodobně, asi určitě upíry a moře asi už teďka natáčet nebudu. Vlastně už je to tam takový spíš stereotyp, že už nevím, co tam dál jakoby dělat, protože upíru už tam mám vlastně jenom jakoby co můžu dělat taky vlastně s těma dětma, abych mohla pokračovat jedině a vlastně u toho moře to taky, že tam vlastně už mám tu dceru a že jich musela pokračovat. Takže jsem se rozhodla, že je ukončím, že už nebudu vycházet videa, takže budou už jenom kouzlo, u kterého vlastně teďka já chci pokračovat s tím, že bychom si pořídili Mimčo. Příští díl bych se chtěla přestěhovat a vlastně si postavit baráček a v blízký době bych si asi pořídila pravděpodobně vlastně ten nový dodatek, což je univerzita. A kvůli tomu potřebuju Mimčo. Nebo takhle. Dítě. Takže jediný, co jako je nejlepší za rodinu, tak je tohle, protože ty ještě děti vlastně nemají. Takže to vidím asi takhle. Na úvod je to hodně informací, bych řekla, ale myslím si, že je to fajn. Já teda dneska bych chtěla pokusit se o Mimčo, chci určitě pokračovat s ním v kouzlech. Teďka se nejsem jistá, chodí do práce, nechodí do práce, a on jo. Tak jí bychom možná mohli najít nějakou práci a v příštím dílu bychom se teda přestěhovali a budu stavět. A mohli bychom jim uspořádat i svatbu v dalším dílu, bych to tak asi tak viděla. Protože nám to bude chvilku trvat, než se nám vlastně to Mimčo narodí, řekněme 2-3 dny. A teda pokud se nám to povede samozřejmě na první pokus. Toť otázka. To se asi necháme překvapit. Tak jo, oni teda pracují na Mimču. Já zatím takhle vidím, že nic, tady nic a u taťky taky nic. Dobře. Tady musíme do práce jasně cvičit, ok. Já bych možná zkusila rovnou, tak až jo, až vykonají své dílo. Přemýšlím, jestli mám zkusit, asi jo, zkusím ten těhotenský test, ať víme, na čem jsme s tímhletím. On asi spinkat nemusí, no jasný, takže bude cvičit, protože to potřebujeme dělat. Mám tady celkem bordel v knížkách, taky uklidíme za ně. Tady asi, jo, taky je tady knížka. OK. A co určitě bych chtěla, tak samozřejmě si všechno, není těhotná, možná příště. Rip. Tak to zkusíme ještě jednou. Prostě to budeme zkoušet, dokud to nepůjde. Takže taťko, nebo budoucí taťko, nejdeš cvičit, jdeš vyrábět děti. Určitě si chci všechno tohleto ponechat, co se týče věcí. Vlastně tady moc věcí nemáme. Hlavně tohleto si chci ponechat. A samozřejmě květiny, které tady máme, to je si myslím, že asi nejdůležitější, když chci cvičit, tak to jdem zkusit ještě jednou. A to bude asi vše, co bych si asi nechala z toho baráku, protože vlastně tady je celý nábytek. Ho, jsme těhotný, super. Co, jo, ona mu to jde rovnou říct, ok, to byla celkem rychlovka. Asi bych, počkat, WTF. Ona je těhotná, už má břicho. Shit. Co? To je divný. Ale vyfotím si to, ale je to divný. Že takhle vždycky před hodinou jste na tom pracovali, tak jak můžeš mít takovýhle pupek, to vypadá, kdyby za chvíli rodila. No nevadí, tak mu to řekneme. Teda pokud to tam je podílet si o velkou novinu, jasný. To je divný, lidi musíte uznat, že je to divný, když tak to napište do komentářů, jestli se vám to už někdy stalo, mě totiž poprvé. A je to divný. Samozřejmě Vendelin bude mít 100%, tak nemá radost. Sakra. Jsem čekala, že jako bude mít takovou tu paniku před rodičovstvím, to většinou mají až vlastně se ty děti mají narodit, nebo když se rodí. Zní to divně, já vím. Ale tak mají tu paniku rodičovství, což je strašně super. Taková ta... Počkej, proč tam máš to modrý? Jo, jasně, to bylo předtím nezdařené početí. To je divný, jak má ten pupek.
No, dobře. Necháme to být. Zatím uvařím já jídlo a Venda teda cvičí. Myslím si, že už za chvilku bude mít... O, jasně, tak na začátku čekala jsem, že bude dál. Nevadí. Jasný, Maky se hned cpe. A tenhle ten... Teď máš jít cvičit. Běž cvičit. Sakra. Pak se můžeš možná jít na záchod a vykoupat se, ať nesmrdíš jako prase. Jo, prohlížej si, jak se ještě hodná. Teďka já si nejsem jistá, nám ještě chybí nějaký kouzlo stopro. Jo, praktickou magii. Tak asi radši půjdeme ven, jak to tak vidím. A budeme zkoušet praktickou magii, ať už jí máme všech, ať jí máme všechnu. Všechnu, všechnu. A kde vše to máme? Praktickou magii, ať už se... Aha. To bylo rychlé, takže se už naučila všechny... Nenaučila? Naučila všechny kouzla, který má na své úrovni přístup. Dobře, takže já prostě musím cvičit, cvičit, cvičit. Ať vlastně mám... Oh, už nemusíme. Super. Ať vlastně tohleto máme celý u ní. A možná konečně získáme to poslední kouzlo. Mohli bychom si pokecat ještě s těma hlavníma mágama a něco vyzjistit, teda pokud to jde. Jo, Venda se jde vykoupat, smrdí. Já teďka se nejsem vstá, ona nám nikdy ještě zatím nevyrosla vlastně ta květina smrti. Kopírovlož, inferium, sakra. Že se v opuštěném podzemní skladišti bude čtvrtí právě chystat. Ne, nikam nejdu. Teďka mě zajímá, když jsem vlastně těhotná, tak jestli jde nějaký kouzlo jiný na mě dát, vždy používat transport a kouzla. Cože? Ne, duplikovat nic nebudem. Ne, vydrhnu se. Nechci se taky koupat. Jasný, vypadá to, že asi nic, jak maximálně ty famule, že můžeme vyplodit nebo stvořit, nebo chápete mě? Ale jinak nic jinýho. Já bych tady mohla možná stočit med a možná bych se s ním mohla konečně spřátelit. Tak nejdřív se spřátelím a pak stočím med. Do prčic, tak už to nejde. Tak ono to asi jde jenom... Já si nemůžu mít... Tak se svlékneme a zkusíme se spřátelit. Vlastně to jsme ještě nikdy nedělali vlastně v této sérii, což by bylo celkem důležitý, ať vlastně s nimi mám lepší vztah. Podrážděné. Jsou lehce podrážděné, takže to není až takový rizikum. Sice i kdyby mě štípli, oh, vypadá to fajn, tak jestli by se mi něco stalo. Ne, já vím, že ne, ale bylo by to sranda, kdyby jo, když jsem ještě k tomu těhotná. Třeba by se mi mohlo narodit nějaký včelí dítě, hustý, co? No, napadají mě kraviny. Nevadí. Mně to vůbec nevadí, nevím jak vám, ale mě to nevadí. I teďka se nejsem jistá, jestli tady náhodou nemáme nějakou knižku, kterou jsme předtím nemohli číst. Jo, včasné oživení, to se myslím, že četla. Že tady jsme měli, myslím, že nějakou fakt knihu, který jsme urážek, kterou jsme nemohli přečíst, protože jsme na ní neměli dostatek tohle kouzlo zná, jasný. Počkat, tohle jsme četli? Myslím si, že ne. Ale jestli jsme nějakou nemohli přečíst. A myslím si, že tam určitě svět bez magie, nic. Je. Ne, ono se to zase přesunulo. Možná si máme fakt všechny. Což je škoda, že... Škoda, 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 nevadí. Asi budeme muset jít chrápat. Sice přes den, ale musíme jít chrápat. Dobře, tak se necháme vyspinkat. A budeme... Čilí až večer. Což nevadí, si myslím. Asi já už probudím. Už je sice 15:45, což je fajn, není to plný večer. Jasný, je to zkažené, takže budeme muset zase opět vařit. Opět. Tady s Vendulínem budem teda cvičit. Já nevím, jak je na tom daleko vlastně v těch kouzlech. Aha, úplně na začátku. Zkusíme... Asi začneme tou alchymí. V
tam jako asi bude jako, že asi nejrychlejší, vlastně jsme s tím začali i u makiny, a to je sakra jazykolam, a asi to bude nejlehčí varianta. Super. Super, super. Pachuť jídlo nebylo moc dobrý, nic to vařila ty? Aha, kvalita mizerná. A makina nám asi neumí moc vařit, což je náprd. Naprd, naprd, naprd. Počka, teďka mě zajímá, jakou má úroveň vaření. Gurmánský 1 a vaření 5. Vždyť to je tak špatný. Možná, když mě tak napadá, když vlastně, až budeme mít, teďka ji práci hledat nebudeme, až budeme mít tu univerzitu, tak jestli tam jsou nový práce, tak bychom jí mohli dát nějakou novou práci. To je dobrý plán, si myslím. Proč jsi už přestal s vařením? Teda, napapej se, tvoje manželka nebo tvoje přítelkyně umí, nebudeš připravovat makarony? Ale experimentovat. Já si teďka nejsem jistá, jestli jsme je už požádali o ruku. Nepožádali, to je chyba. Nevadí. Já si hlavně musím zapamatovat, jak se jmenujou. Mudlovský čarodějna. Takže, aby jejich dítě se jmenovalo vlastně Mudlovský. Což je dost divný, ale musím si to pamatovat. Já to nikdy nepojmenovávám vlastně po těch dětech, teda po těch rodičích. Že většinou to nechám vždycky jenom po té matce. Což je možná chyba. Nevadí. Co jsi s tím udělala, s tím uvědlem, sakra? Vydrhnus, nebudem to mít. Použijem magii, aspoň se nám trošku to udělá magie. Krása. To se mohla udělat i s tím záchodem, co? Nevadí. Aspoň víme, že umí něco dělat. My jsme mohli zalít vše, že jo? Protože se vůbec o to nestaráme a nějaká ženská nás jde zachránit. Navštívit jsem chtěla říct. Kterou vlastně nechceme ani vidět. Nemůže mít... Škoda, že tady není nějaký kouzlo, který by bylo jakože, že se to rovnou vyroste. To by mě celkem lákalo, bylo bych za to asi vděčná i. Bohužel. Bohužel je to na prd. A už tě nebaví to, co? Počkej, tak tě požádáme. Možná bychom tě mohli požádat o nějaký, požádat o výuku magie. Třeba jí to zvýší nějakou dovednost, nebo jakože tohle by mohlo... Možná. Nebo bychom mohli zkusit nějaký duel. Vlastně teďka se nejsem jistá, jestli jsme s Vendelinem zkoušeli nějakou, vlastně nějaký souboj. Což bychom mohli zkusit. To by nebylo špatný. Jdem to zkusit. Já nabídnout výuku. Sakra, tak tady to fakt nejde. To je naprd. Možná, teďka se nejsem jistá, mám tady lektvar. Nesmrtelnosti, to fakt nechci. Naplnění potřeb. Už jsi to doplnil ještě chvilku, tak ho naučíme a půjdeme do kouzel a zkusíme nějaký souboj. To zní dobře, že? Já bych řekla, že určo. Přes šutr cestovat do kouzel říše. Sice jsme mohli přes koště, ale nevadí. OK, jsme teda tady. Já si jdu pokecat, jestli tady je. Jasný, tady je tenhle, toho nechceme. My chceme... No tady taky není. Šišmarja, kde zase je? Tady je. Ha, jdu si s ním pokecat. Jestli mi tady něco neřekne... Nic tady není, ale tak můžeme mu říct o velké novině, protože myslím, že s ním máme dobrý vztah. Tak proč mu to neříct? A možná bychom už mohli vypít ten lektvar, ten byl modrý, že? Ne? Jo, byl modrý, ale jiný modrý. Takový naprd, že vlastně s ním bych si mohla dát souboj, ale prohraju, což nechceme. Takže si jdem najít nějakého méně dobrýho člověka, což by mohla být knihomolka tady. Jdem to zkusit. To je chlap, ne? Vážně mi tady s ním nejde pokecat. A, že by? Mně přijde, že já nemůžu dělat souboj kvůli tomu, že jsem těhotná. Což je takový naprd. S tím jsem nepočítala. To se mi fakt nelíbí. A je to naprd. Ale vypadá to tak, že to tak fakt bude, takže asi jsem tady na prd a jdeme domů.
Bohužel, nevadí. Čekala jsem, že když přijdu domů, tak Wendelin bude třeba experimentovat. Bohužel ne. Myslela jsem si, ale víte co, myslet je houby vědět. V lépe řečeným, no víte co myslím. No já teda, jako jo, sice mohla bych s ní asi cvičit. Teoreticky, protože jsme chtěli, že aby zhubla, což si myslím, že teda jako to cvičení není tak hrozný. My nemáme peníze, všimli jste si? Nevadí, to vyřeším pak. Jste bychom tady mohli vyzvednout poštu, protože absolutně nevím, co tam je. Třeba by tam mohla být, já nevím, něco, co mě potěší. Nevím, asi spíš ne. A nebo víte co, požádám jí teda o ruku, ale to nemusím dělat příště. Požádat o ruku. Doufám, že mě neodmítne, což by asi, no doufám, jako jo, stává se to. Se mi to párkrát stalo. Dobrý, už jsem se bála. Už jsem se bála, že i když měli prostě takovouhle, že měli tohleto prostě na hodně dobrým místě, nebo prostě takhle hodně, tak ho i tak odmítla třeba dvakrát a on mi kvůli tomu zasnul, což nebylo moc hezké, ale stával jsem. Možná jsem se tady mohli, že samozřejmě sáhnu na břicho, já mám pupek jako krása. A je mě se... No jo, to je krásná fotečka. Nějakou romantiku bysme, že jo, mohli. Bohužel, termín se nikdy nedozvím, to mě třeba štve, že neudělali. Teprve jsme třetí trimestr, takže jasný, až pozítří budeme rodit. Na prd. Nevadí. Pořád o pouze kamarádství, ježišmarja. To by mi asi kleplo, kdyby mi někdo udělal. Možná bychom s tím mohli něco uvařit a doufám, že to bude lepší než to minulý jídlo. To by bylo hodně špatný. O, stromek nám vyrostl. A mám tady citrůny. Asi prodat vše dáme. K čemu to tam budeme mít? Jo, my jsme vlastně chtěli tu třešeň, což je takový naprd, protože předtím nám třešeň nevyrostla. A teďka prostě musíme čekat. A sakra, jsem to chtěla vylepšit. A tady už žádný, myslím, že kytky nemáme. Škoda, nevadí. Asi jak to tak vidím, tak se teďka najíme. Venda jde spinkat a my bychom se teda šli podívat ještě někam do přírody a koukli bychom se teda na ty stromy. A těch máme víc. A asi tam budeme cestovat. O, jsme zasnoubení, gratuluji. Si půjdeme sem klasika do vrbový zátoky. A tady nám celkem prší, což je takový nápad, nevadí. O, deštníček, samozřejmě, vem si. O, ryba, možná bychom je mohli někdy i chytat, ale ne, já jsem tady kvůli stromům. Jabloň. Ní, vidíte, prostě takový to, já chci něco, co vyroste hned. Nevadí, dáme hledat žáby. Trošku kopíro, ne. Trošku se zabavíme, než nám to vyroste, protože to bude trvat půl dne. Bohužel, ale já beru takhle díky tomu, že jsem si brala žábu, tak jsem získala plus tady, jo. No vidíte, to jsem nevěděla, tak jdem sbírat žáby. Sice nevím, co s nima budu dělat, ale když to bude něco vzácného, tak bychom si to mohli buď vystavit nebo prodat, jedno z toho. Spíš asi prodat, protože nevím, co bych s tím dělala. Nevadí, dáme hledat žáby. Vždycky mě zajímalo, proč je tady tohle. Asi to nikdy nezjistím. Nevadí. Žáby, kde jste? Tady nejsou už. Naprd. Šmůla to je. Nevadí. Ještě tady jsem, myslím, že měla vždycky žáby. Tak ne. Tak jsem si to myslela. Nevadí. Lilková žába. Hustý. Třeba co jsem ještě by se mi líbilo. Zakouzlo, takže by uměla. Prostě, když dáte velký lahodnus transportál. Velký lahodnus, to je. To vyzkoušíme. A jo, vlastně jídlo. Tak nic, to bylo celkem transportál, co to je. Jasný, že se přenesu. A bohužel asi nic jiného. Kouzelně vyvolat fámul. Tak si ji vyvoláme.
Dáme Lunu nebo Sopky? Dáme Sopkýka. Ten je takový roztomilej. Lahodnus. Musíme samozřejmě se přejmenovat Family. Ne, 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 my ho nebudeme přejmenovávat. Takový napad, že tady fakt nejsou ty žáby. A je to škoda, že musíme čekat na tom, než nám to vyroste. Nebo třeba, jestli by uměla takhle jako vyvolat sprchovat se v dešti. Třeba jako lepší počasí, nebo tak něco by bylo taky fajn, ale ona nic neumí, takový napad. Sice jo, něco je důležitýho, ale něco zase ne. A tady máme krásně. Super. To je úžasný vědět. Kouknu se, jestli nic nebude třeba i tady. Protože mě fakt mrzí, že tady jakoby není nic za rostliny, co by, jako by byly fajn. Teďka se mi dělá trošku špatně, jak takhle jedu. Jedu na blbou stranu. Musím na tuhle stranu. Jo, tady je barák. Ho, žába. Kouzla. Transportál. Hledat žáby. Co máme tady za rostlinu? Petržalka, ty myslím, že mám. Takže zbytečná kytka. Tady nic není. Naprd. Jo, tady je další parcela. Jasně, tady můžem chytat, zbytečný. Jo, tady bydlím. Jo. Super, a myslím, že když jsme se koukali i tudy, tak tady taky nic nebylo. A prostě škoda. Takový prostě blbý místo na sbírání rostlin. Takže se přemístíme domů, což my bydlíme tady. Takže se... Ne, velký lahodnus jsem nechtěla. Já chci transportál. Ok, jídlo už tam mám, nevadím. Ono se to i celkem hodí, protože si hned vezmem porci. A jdem se vyčůrat. A on mi vůbec nekouzlí, to je úplně naprd. Takový to, on nic nebude umět, když se to tak vezme. Trvá mu to všechno. Prostě je s ním drámo. Se běž vysprchovat. A možná bych mohla tu Family dát už pryč. To by nebylo špatný. A tady se mohli možná dát nižší teplotu. A běž se teda vysprchovat, bože. Jít do práce, tak pak běž do práce. Ah, bože. No nic, já bych to tady ukončila. Teda v příštím díle. Víte, co budeme dělat? Tak ještě počkat, tohle uděláme. Jasný, sice bych tady dala, že buď můžu získat slavu, nebo mě vyhodějí, anebo že zůstanu normálně. Asi zůstanem normálně, nebudem to riskovat. Tady to ukončím. Víte, co budeme dělat příště, takže se mějte krásně a uvidíme se u dalšího videjka, takže čus.